Ahoj, tady Anička a vítejte u dnešního super easy check videa. Natáčíme v zimních měsících a dneska je venku pořádná zima, tak jsme se rozhodli zůstat doma. No ale k odpolední kávě jsme dostali chuť na něco sladkého. No a co jiného bychom si mohli dát, než tradiční českou tvarohovou bábovku. Takže v dnešním videu vám ukážeme recept krok za krokem, jak si takovou českou bábovku můžete připravit sami. Tak jo, jdeme na to! Ingredience, které na dnešní bábovku budete potřebovat. 100 gramů změklého másla, 150 gramů třtinového cukru, 3 vejce, 2 tučné tvarohy, 200 gramů hrubé mouky, půl sáčku kypřícího prášku, kakao a cukr moučku na posypání. Z nástrojů budete potřebovat váhu, stěrku, mísu, sítko, ruční šlehač a formu na bábovku. Postup. Rozpalte troubu na 170 stupňů. Navažte si 100 gramů másla. Máslo by mělo být změklé. Máslo nakrájejte na menší kostičky. Navažte si 150 gramů třtinového cukru. Teď si zapojte do elektřiny ruční šlehač. Přidejte cukr k máslu. Máslo a cukr spolu utřete, než se obě složky spojí. Přidejte do mísy 3 vejce. Vše v míse vyšlehejte, dokud nevznikne bílá nadýchaná pěna. Díky tomu bude bábovka nadýchaná. Teď přidejte 2 tučné tvarohy, celkem 500 gramů a prošlehejte. Přidejte špetku soli
a znovu vyšlehejte. Do druhé mísy přidejte 200 gramů hrubé mouky. K mouce přidejte půl sáčku kypřícího prášku a znovu smíchejte. Postupně přidávejte směs s moukou do vyšlehané směsi a vždy postupně vyšlehejte. Když budete mít obě směsi spojené, rozdělte je na 2 části do 2 různých mís. První část nechte tak, jak je. Do druhé části přidejte kakao a vyšlehejte. Nebaví vás už jenom dělat domácí práce a radši byste dělali něco jiného? Můžete se například učit češtinu na naší EasyCzech platformě. Tam najdete interaktivní pracovní listy nebo třeba seznamy slovíček. A taky jsou tam naše videa ke stažení, a to jak s titulkami, tak i bez. Jestli se chcete dozvědět víc, běžte na www.easyczech.org/membership. Teď je čas připravit formu na pečení. Čistou formu vymažte máslem. Potom formu vysypte hrubou moukou. Do formy nalejte nejdříve bílou směs, potom kakaovou směs a potom zase bílou směs. Trouba je teď už rozehřátá na 170 stupňů. Dejte bábovku do trouby na 45 minut. Bábovku nechte ve formě vychladnout. Až bude bábovka vychladlá, opatrně ji vyklepněte z formy. Nakonec si vezměte sítko a moučkový cukr a bábovku posypte cukrem. Dobrou chuť! Tak co?
Líbilo se vám dnešní video s receptem? A budete si taky chtít zkusit tuhle bábovku upéct? Pokud ano, napište nám do komentářů, jaká byla, jak se vám povedla a jestli vám chutnala. A taky nám napište do komentářů, jestli bychom měli v dalším videu natočit ještě nějaký další recept, ať už český, tak i třeba zahraniční. My moc děkujeme za shlédnutí, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!